Jsme v základní škole v Krnově na Janáčkově náměstí. Dobrý den, pane řediteli. My jsme moc rádi, že jsme mohli zavítat až do Krnova a požádám vás, abyste vaši školu představil. Dobrý den, my jsme také rádi, že jsme vás mohli přivítat. Naši školu navštěvuje 630 žáků v 27 třídách, to znamená v každém ročníku máme 3 třídy. Tyto třídy se snažíme tvořit tak, aby byly co nejvíce heterogenní, aby v každé z nich bylo stejné zastoupení dětí se speciálními vzdělávacími potřebami, ale také děti třeba talentovanými nebo dětmi z sociálně znevýhodněného prostředí. A teď v posledních dvou letech také s dětmi, které pochází z cizojazyčného prostředí, hlavně 20 ukrajinských dětí, které máme rovnoměrně rozdělené. My zde natáčíme vlastně takovou nejnáročnější část k desateru zásad heterogenní třídy a zeptám se vás, jak se vám daří, nebo jaký je ten proces motivace učitelů pro práci v heterogenních kolektivech žáků a proto, aby třeba uměli diferencovat, individualizovat výuku právě podle toho širokého spektra žáků, které jste teď popsal, které ve třídách máte. U nás je to dlouhodobý proces. Můžeme říct, že jsme začali prvně takovým rozvojem všeobecných měkkých dovedností, takových pedagogicko-psychologického charakteru zhruba před 10 lety. Zaměřovali jsme se hlavně na to, aby jsme si jako učitelé uvědomili, že děti jsou různé, tím pádem potřebují i různý přístup. Ve chvíli, kdy tuhle část jsme zvládli jsme nějakým způsobem uchopit klima tříd a vlastně tu práci s dětma z různého prostředí, tak jsme se pustili trochu do odbornosti, věnovali jsme se cíleně matematické, čtenářské gramotnosti, IT, zabloudili jsme velmi hluboko i do responzivní výuky a protože se snažíme ve škole vytvářet spíš podnětné rozvojové prostředí, tak aby učitelé měli širokou nabídku aktivit a mohli hlavně pochopit smysl těch aktivit a proč vlastně by si je mohli osvojit, tak se nám stává, že i když veškeré školení děláme vlastně pro všechny učitele, tak potom část učitelů na jednotlivých tématech pracuje zvlášť a během určitého času se dostane do nějaké lídrovské roviny, kde opravdu jsou velmi dobří. Těmto pak pomáháme tím, že jim umožňujeme absolvovat třeba mentorské nebo koučovací kurzy. No a teď v poslední době už se zaměřujeme spíš na určité interní vzdělávání, to znamená, že v rámci formátu 3S, formátu tandemové výuky, formátu učících se skupin, ale taky třeba pedagogických tvořivých dnů, se snažíme využívat těch znalostí našich pedagogů, kteří vlastně nejvíc pokročili dopředu a ty si navzájem předáváme. Myslím si, že ten rozvoj a ta péče o ty psychologie, hlavně o ty pedagogie, hlavně v rovině toho, že vytváříme vlastně jako kdyby tvůrčí pracovní prostředí, rozvojové prostředí, které ale se snažíme, aby bylo bezpečné. A to samé, co vlastně nabízíme učitelům, bychom chtěli, aby vlastně měli i naši žáci. Vy jste mluvil, že z některých učitelů se vyprofilovali takový pedagogičtí lídři, takže přirozeně mě napadá otázka, jdeme zde natáčet do výuky matematiky. Proč zrovna k paní učitelce Markétě Milkové? Když jsme přemýšleli, kterou hodinu otevřít, tak jsme volili hlavně takovou hodinu, kde je takový přirozený proces toho učení, který není složen z mnoha jako cílených aktivit, ale jde nám o tu efektivitu, aby ty aktivity byly v zásadě jednoduché, logicky naskládané na sebe a tomu učiteli nedali obrovskou práci s přípravou, ale spíš s tím promyšlením té hodiny. Aby jsme možná ukázali, že ta hodina nemusí být náročná na přípravu s tím, kolik se dělá aktivit, jak se připravují pracovní listy a všechny ostatní věci, ale že jde o to rozfázování těch jednotlivých kroků, které paní učitelka zřejmě v hodině bude mít a na které vlastně jako kdyby navazují a umožňují tu diferenciaci, aby se ti žáci postupně napojovali podle toho, kde zrovna s tím pochopením toho učiva jsou.
K tomu se váže i moje otázka, jestli se vaše škola nebo vaši učitelé měli možnost seznámit s desaterem zásad úspěšné práce v heterogenní třídě a také s checklistem, který je ke každé zásadě zpracován. A přiznám se, že jsme se k tomu desateru a k těm checklistům dostali až ve chvíli, kdy jste nás oslovili. Nicméně musím říct, že se mi ta struktura a ten obsah těch checklistů i toho desatera velmi líbil, takže nemáme to teďka ještě tak, že bychom to rychle dali mezi učitele. Spíš plánujeme, že v rámci pedagogických tvořivých dnů to použijeme pro práci s učiteli a já v tom vidím velký přínos v té věci, že to může sloužit k určité reflexi učitelů, protože můžou si na základě toho říct, které věci už dělají a jak na to přišli a zároveň si tam můžou zvolit i určité takové lehké rozvojové plány, co třeba by bylo možné do té výuky zasadit velmi jednoduše, ale můžou taky si dát složitější plány, kdy vlastně na základě toho uvidí, že tohle jsou zrovna věci, na kterých by mohli delší dobu pracovat, protože jim třeba nejsou úplně vlastní. Z toho, jak to popisujete, tak jsme opravdu zvědaví, jakou inspiraci ve výuce uvidíme. Dobrý den, paní učitelko. Já vám moc děkuji, že jste ochotna nás pozvat do své výuky. Půjdeme do výuky matematiky v 7. ročníku. Mohla byste nám třídu, do které jdeme, představit, co tam uvidíme, na co se můžeme těšit? Dobrý den. Půjdeme, nebo pozvu vás do třídy do 7. ročníku. V 7. ročníku mám 22 dětí. Je tam 5 dětí, kteří potřebují pedagogickou podporu a jeden žák je s odlišným mateřským jazykem. V této třídě vyučuju vlastně druhým rokem, dostala jsem je v 6. Půjdeme do hodiny matematiky, kde vlastně zavádíme sčítání zlomků. Uvidíme dvouhodinovku, která je částí bloku a my se vlastně teďka budeme nacházet uprostřed tady tohoto bloku. My jsme se domluvili, že se zaměříme v matematice, kterou uvidíme, na uplatňování zásad, z desatera zásad práce v heterogenní třídě, a to zejména na používání gradovaných úloh, které nám napomáhají k individualizaci a diferenciaci výuky a vlastně uspokojování potřeb a využívání schopností dovedností každého žáka. Pak také na to, že chceme zachytit, jak umožňujete žákům pracovat svým tempem a využívat kotvící aktivity. My samozřejmě teď nevíme, jestli se nám všechno v té hodině nebo v té výuce podaří zachytit, ale máte takto tu hodinu naplánovanou? Měli bychom tady tyto věci tam vidět? Tak, v plánu hodiny tady tohle je. Hodinu jsem vlastně rozfázovala do tří části. V každé té části bude gradace zadávaná jiným stylem. Jednou to bude mnou, kdy budu gradovat a zároveň mapovat úroveň žáků, s jakými vstupují do tématu. V další části vlastně žákům představím gradované cíle, tu cestu, jak se dostat k tomu společnému cíli. A v té poslední části vlastně žáci budou pracovat na vygradovaných úlohách podle svých možností, tak aby mohl každý pracovat, aby se každý posunul o nějaký kousíček dál. Budu využívat vlastně učebnice, pracovní sešity a úlohy, které mám předchystané sama. Děkuji a my se těšíme do výuky. Pojďme se podívat. Už trošičku ze včerejška tušíte, co se bude dít. Psali jste takovou propustku na konci hodiny a věděli jste, že to je vlastně vpustka do té dvojhodinovky, co bude. Kdo si vzpomene? Kdo tu včera byl, kdo si vzpomene, co tam bylo? Co tam bylo, Baru? Tak sčítání zlomku tam bylo. Sčítání zlomku, že jo? A já jsem si prošla ty vaše vpustky a zjistila jsem, že většina z vás už je na tom nejnižším cíli a má ho splněno. Pár lidiček ještě tam potřebuje pomoct. A pár lidiček už šplhá úplně na ten poslední cíl. Napište mi výsledek, kolik je 1/2 plus 1/2.
Viděla jsem 3 výsledky. Viděla jsem výsledek 1 1 1 a 2 poloviny. Který ten výsledek je správný. Co si myslí Peťa? Peťo, který bys vybral a proč? Já si myslím, že jsou možné všechny. Myslíš si, že 2 poloviny 1 1? No, tak když se to viděli dvěma, tak jo. Aha, čili když tady tohle to nevidělíme, ale zkrátíme dvěma, tak se dostaneme na tu 1 1 a 1 1 je ta 1. Berem? Tak pojďme dál. 2/3 + 1/3. Vidím. Takže jsem viděla 1/3 a viděla jsem 3/6. Vanes, co si myslíš, který bude tady teďka správně a proč? Myslím, že bude správně to 1/3. Čili bereš správně, že je 1/3. Co ty 3/6? Kolik to je vlastně 3/6? Jak se to dá zkrátit? 1/2. Zkusme se teďka napojit na toho človíčka, kterému to uniklo. Jak se mohl dostat k tomu výsledku? Co myslíte, jak se mohl dostat k tomu výsledku? Čísla nahoře a potom ty 2 čísla dole. Uh-huh. Čili myslíš si, že udělal 2 + 1 je 3 a 3 + 3 je 6. Mohlo se mu to stát, že? Vidím. Tak a teď máme 100% shodu, takže i ten človíček, co tady chyboval, teď napsal správný výsledek 5/7. Uh-huh. Bereme? Jsme v obraze? Tak. A co teďka? 1/2 + 1/3. Co s tím? Je to složitější, že? Jakože 1/3 se dělá 1/2 a 1/3. Já si půjčím tabulku od Barči, která mi stihla smazat, co tady bylo. Barčo, jsi mi to smazala? Tady jsi měla ty desetinná čísla, čili Barča si začala pomáhat desetinnými čísly, ale co ti tam vadilo, Barčo? Ta třetina, že? Tam je to číslo periodické. A Vanes si pomohla nějakou mříží, nebo co to bylo, Vanes? Čtverec, a jakože aby jeho obsah byl 12, protože 12 je dělitelné 3 a 2. Ten správný výsledek si teďka přečtete. Tak, dostanete ode mě nakopírovaný text. Každý si ho přečte sám za sebe a potom si ve dvojici zkuste říct, jak ho chápete a jestli to je rozklíčování toho, co jste teď měli za příklad. Tak, a to. Počkej, ať tě nestřihnu. Děkuji. Tak. Načtěte si to. Tak klidně, jak vás napadají otázky, klidně si je tam můžete připsat. Dáme pak na hlas ty otázky. Co se nám tam děje? Čti ještě jednou od začátku. Tady toto. Co řekl? 1/2 hodiny. Souhlasíš? Mhm. Víš, jak Ariana přišla z 50, 60 na 5, 6? Ty jsi včera chyběla, my jsme to včera dělali. Je ti to jasné? Mhm. Nějaká otázka k tomu textu, co vám je tam nejasného, na co se potřebujete doptat? Třeba neúplně jasná, ale prostě, že tam byla těch 60, 50,60. 50,60, tak, kdo odpoví Matějovi? Matěj, vyber si, koho chceš slyšet odpověď. Jako ona řekla, že si to udělala přes ty hodiny a prostě, když jakoby uděláme že hodiny, tak prostě řekla, že 1/2 té hodiny je 30 minut, takže to měla takhle. A potom 1/3 hodiny je 20 minut, takže třeba takhle. A prostě potom, když sečtete 30 a 20 minut, tak vám vyjde 50. Tak fajn, vemte si teďka sešit a do sešitu budete řešit úlohy, které vám napíšu na tabuli. Ať každý řeší úplně sám. To znamená, zkuste nekoukat k sousedovi, můžete využít ten lísteček, který jste dostali, to, co jste slyšeli, ale každý sám za sebe, ať víte, jak na tom jste.
Vaším úkolem je vyřešit tady tyto úlohy. Tak já si myslím, že takových 6-7 minut by vám mohlo stačit. Matouši, kolik jsi třeba tady napsal, že to je? Tři čtvrtiny. Barča má ještě jiný? 45, Barča má 45 šedesátin. Je to všechno správně? Tak 45 šedesátin. Já jsem se jakože našla nějaké číslo, které dělí jako obě ty čísla a když 45 končí pětko a 60 nulou, takže to bude dělitelné pěti. A 60 děleno pěti je 12. A pak jsem se vlastně zase našla nějaké číslo, které to dělí a dělí to trojka. Takže 9 děleno 3 je 3 a 12 děleno 3 je 4. Tak mně to vyšlo, že to je 1/3. Bereme? Má to někdo jinak? Všem se podařilo? Tak, Tome, zkus někoho vybrat, kdo bude ten třetí výsledek napsat. Honza. Honzi. Pač jako, to možná je špatně. Tak, pojďme se k němu vrátit. Proč si myslíš? Mně vyšlo, že 1/12 je vlastně 5 minut. A 1/4 mi vyšlo, že je vlastně 20 minut. A 1/4 plus 1/12 je vlastně 25 minut. Tak, Niky, hlásí se ti lidi, kteří mají otázku na tebe. Si dát tu 1/4 to. Učíme se tvořit otázky, zkus to, Matouši, jako otázku. No, jak jsi přišla, ale už. Hele, ty jsi tu včera nebyl, ale včera nám tady proběhlo, že Tomáš říkal, že když dojde k tabuli, tak mu to sepne a pomůže mu, že? U tabule. Niky, je to úplně na pohodu, je to úplně běžná věc. Já to dělám taky. Takže je teďka jasný ten výsledek? No a co ten poslední? Co se nám dělo v tom posledním? Učebnice, strana 62. A přečtěte si tam dole ten modrý text. Hele, teďka bude Pavlův reflex. Budete číst o čokoládě. Ti, co už zvládli sečíst 7/3, tak zkuste to propojit na to, jestli to souvisí s tím, co jste použili vy. Načtěte ten text. A já mám k němu dvě zákeřné otázky. Proč Marcel zvolil čokošku 3×7. A druhá otázka, jaká jiná velikost čokolády mohla být? Jestli teda vůbec mohla být nějaká jiná čokoláda, nebo to je jeden jediný model? Co? A teďka ta druhá otázka, jestli ta čokoláda mohla být větší, jestli by to fungovalo i na té větší čokoládě. Nebo menší? Mohla by tam být větší čokoláda.
A v případě, že by mohla, jak velká by byla ta čokoláda, aby to zase fungovalo? 7x4. 7x4? Zkuste si to rozkreslit. Bude to fungovat? 8x4 taky. Myslíš, nebo tak, že dáš třeba 8x4, jako že musím vás vydat? Řekl jsi 30x70, já se ptám, jestli by ještě nějaká jiná mohla být. 6x3. 7x3, to nám tady nabídli. Že vlastně ono vůbec se bude robotač. To by byla asi chod stejná. Já vím, no. Tak a ještě nějaký jiný počet kostek? To samé je ani s ním, jako 3x, zkuste zvednout a zkus zajít za Vaškem a za Arzeným, na co přišli oni ještě. A jenom zkus, nemusíš si nic brát, jenom si je běž poslechnout, jestli ti to dává smysl. Nahoru, doleva, dolů, doprava. Nahoru, doleva, dolů, doprava. A takhle opakuješ, než se ti to točí zpátky. Tak. Víš? Mm-hmm. Oči, uši, pusa. Jsem vás obešla, hoši vzadu stihli i kostku Rubikovou ještě poskládat, ale to je úplně v pořádku, protože mají určitě nachystané odpovědi. Márinko. Má 1/3 a 1/7. Tak jakože tak dal 3x7, že to je nejmenší společný násobek. Mm-hmm. Čili Marinka říkala, že měl 1/3 a 1/7, takže dal 3x7 a určil si nejmenší společný násobek, kvůli toho vzal tu čokoládu. Bereme? Je to odpověď na tu první otázku? Bereme? Máme model, máme nějakou představu a teďka to zkusíme propojit a dát tomu ten matematický, nějaký matematický smysl. Takže jsme přesvědčeni, že čokoláda může mít různou velikost. Může mít jakoukoliv velikost ta čokoláda. Se třeba teda zeptám, mohla by mít ta čokoláda tady velikost 63, je tož takové pěkné číslo. 63, jo? Mhm. A takových 90, mohla by mít 90? Ne, 90 už ne. To by číslo, které dělte na 3 a 7 zároveň. Mhm. Takže vy se teďka v té další části naučíte najít nějakou tu cestu, jak si to zjednodušit. Teď si konečně řekneme ty cíle, ty naší hodiny. Cíl máme společný, všichni budeme sčítat zlomky. A my víme, vy víte, že když umíte sčítat, tak automaticky umíte i odčítat, že jsou to operace, které spolu souvisí. Proto bazírujeme na tím sčítání. A tady je ta cesta, po které šplháte, ty krůčky. Tady budete na konci všichni. Někteří tam došplhají a někteří tam došplhají třeba za týden nebo za 14 dní, což je v pořádku. Ten nejnižší bod, který musíte splnit, že sčítáš zlomky se stejným jmenovatelem. To jsme dělali dneska na začátku hodiny, protože někdo si potřebuje ještě ujistit, že tohle to zvládá, že to je ta věc, kterou prošel. Tady máte nakopírované zadání k té C1, je to označené C1. Čili já tady píšu papír na lavici. Takže kdo si chce tohle z toho věřit, půjde, vezme si papír, řeší, buď si to zkontroluje s kamarády, víme, že říkáme, dělejte kontrolu s 2-3 různýma, po případě, že nenajdete kamaráda, přijdete za mnou, hodím do toho oko já. Jo? Tady. 2. Tam už jsme to posunuli kousíček dál. Různý jmenovatel se nám tam objevil. Představili jsme si modely. Model hodin, model čokolády. A to, jestli to zvládáte, si můžete procvičovat. V učebnici a pak pracovní sešit. Já bych vám doporučila, abyste si touto úlohou prošli úplně všichni. I ti, co už jste tady, ať si projdete touto úlohou. A zase, pracujete, můžete si radit, vzájemná kontrola, popřípadě kontrola u mě. A posouváte se dál. A tady ta meta, tam už půjdete do tabletu. Půjdete na Matika.in, Matiku.in znáte.
V matice IN si najdete sedmý ročník a dáte si tam sčítání zlomků. Příklad si napíšete do sešitu, vyřešíte do sešitu a vložíte tam výsledek. A jak znáte Matěje, Matěj vám řekne ano, máš to dobře, nebo ti řekne ne, nemáš to dobře, dá ti další pokus a když se ti nepodaří další, tak ti Matěj napoví. Čili tam už vám běží kontrola s Matějem. Rozumíme si? Takže teďka je to o vás. Vy si hlídáte čas, vy si organizujete tu práci a hlídáte se, kde se posunujete. Mě teda mrzí, že vám musím teďka přetrhnout ten váš přemýšlecí proces, ale jste naprosto úžasný. Vidím, že spousta z vás už je s Matějem a Matěj mu napovídá, jak se zbavit těch pomocných modelů. Je úplně krásné, že umíte poznat, co je pro vás jednoduché, co zvládáte a kde ještě potřebujete model a jak už ho odbouráváte. Třeba jsem to viděla pěkně u Nikyho. Niky řekl, už si nemusím kreslit tu čokoládu, už to vidím, jak to tam jde, že? Nebo Šimon tady prostě řekl, tohle to vím, že zvládnu bez čokolády, tady potřebuju čokoládu. Barča, ta tam přemýšlí, že už si ty čokolády nechcou kreslit, že jo? Takže už přemýšlí, že nad tím, jak to zvládnout bez té čokolády. Vy víte, že budeme po tom, co se potkáme po volnu, v tom pokračovat. Čili to vám tady zůstane, tablety znovu zabukuju. Ti, co řešili QR kódy, jenom si v sešitě někde vyznačte ty výsledky, ať to tam pak můžete zpátky dohodit. Teďka vás poprosím, ať všechno zavřete. Je někdo, kdo má pocit, že se plácá tady v tom a ještě přesto se nepřesunul? Market ještě potřebuje chvilku, jo? Tady vidím Petr, Teo, že už jsou tady, ale odmotrovala jsem více lidí, že už se dostal k tomu Matějovi, jenom se nezapsali. A jak to vypadá tady? Hledáte ty cesty? Já myslím tak, už byl nějaký projekt, že jsem tam udělal jedná zkušenost. Už se tady hrabeš? Já už se tam udělal bez těch čokoládů. Už to jde. Bezva. Takže pojďme teďka na to. Pojďte si vzít tu propustku. Podepsat. Víte, že to není hodnocené. Kdo má napsané, položí na stůl. A pro dnešek matika pro něj končí. Nechci rychlost, chci kvalitu. Kdo si chce kreslit, tak si kreslí. Jak moc teďka jste na tom na sčítání zlomku? Kde se asi pohybujete? Dobrý, perfektní. Máme za sebou skvěle vydařenou hodinu nebo dvouhodinovku matematiky. Jak, paní učitelko, vy jste spokojená? Spokojená asi jsem, protože jsem dodržela ten plán, který jsem měla jako stanovený. Cíle hodiny jsme splnili. Vlastně máme zaznamenané, kde se kdo pohybuje. Tomáš třeba říkal, že šplhá mezi dvojkou a trojkou. Máme zapsané, kdo už doběhl k té trojce. V té hodině to šlo vlastně, pro mě bylo pozorovatelné, kdo pracoval v papírech, vlastně znamenalo, že mi plní ten nejnižší úroveň, kdo pracoval v pracáku, tak mi plnil tu druhou úroveň a ten, kdo měl tablety, tak se pohyboval v tom nejvyšším cíli. Vlastně se tam objevil jeden žák Arse, který už šel i do klíčové aktivity a odemkl zámky k pomoci QR kódu. Mm-hmm.
Takže to zadání těch gradovaných úloh bylo odlišené i tím prostředím, ve kterém se pohybovali. A vlastně ta nejvyšší meta byla u toho tabletu, rozumím tomu dobře? Úplně u toho tabletu nebyla ta nejvyšší meta, bylo to vlastně jedna z cest podpory, která, když se pohybujeme na tom třetím schodu vlastně, tak ten tablet je kontroloval, jak to pracují, a vlastně díky němu odbourávali model čokolády a model hodin, protože on už jim ho nenabízel, ale nabízel jim matematický zápis. Mm-hmm. Takže přemýšleli nad tím zápisem. My jsme viděli i takovou vaši vlastně výzvu k vzájemné dopomoci mezi žáky a říkala jste, že běžně se skupinkují a vytváří ty skupiny aktivněji, ale viděli jsme tam práci ve dvojicích, diskuzi, i pohyb po třídě, práci s tím prostorem, udělali i čtveřice, někteří pracovali samostatně a vy jste je podporovala, dávala jste jim dopomoc, včetně paní asistentky, když to potřebovali. Byla ta dopomoc nějak rozfázovaná v nějakých krocích? Tak ode mě určitě běžela ta dopomoc v tom, že když jsem chodila po těch skupinkách nebo po těch žácích, tak jsem se koukala, co dělají. Uh-huh. A když vlastně si nevěděli rady, tak jsem jim třeba doporučila, ať si jdou ještě o ten stupínek níž, procvičí si ten stupínek a pak se vrací. Čili jsem jim nabízela ty možnosti, jak se dostat o úroveň výš, protože tam proběhlo třeba vzadu u Nikyho proběhlo, že hned šáhl po tabletu, který je pro ně hodně atraktivní, ale nezvládl to na tom tabletu, potřeboval se vrátit ještě o ten krok níž. Takže ta dopomoc byla taková, že jsem jim podařila, že jsem jim pomáhala identifikovat, kde se zrovna jak kdyby pohybují a jaký ten kruček mají udělat, aby mohli dál. A pak vlastně ještě jsem monitorovala průběh v té třídě a odkazovala jsem je na sebe, když jsem jako rozproudila, běž si zkontrolovat a vedla jsem to k té vzájemné kontrole. Mm-hmm. Měli jsme tam i tu zásadu, že mohou pracovat svým vlastním tempem. Mohla byste nám to nějak přiblížit, jak to v té výuce, nebo zdůraznit, jak to v té výuce probíhalo? Na to vlastní tempičko jsou děcka nastavené, vlastně já je to učím od 6. třídy, čili tady už jsem to víc nenastavovala. Oni vědí, že když zadám časový limit a zadám nějakou úlohu, tak vůbec není potřeba, aby ji vyřešili úplně celou, ale nějakou část mají vyřešenou. Dneska to třeba neproběhlo, ale obvykle mapuju třeba, kdo má Ačko, kdo má Bčko, Cčko a od toho se odpichuju. Další časový limit potom už byl ten dlouhodobý, kdy vlastně věděli, že oni dneska začnou na něčem pracovat, ale když to nestihnou, tak po víkendu se k té práci budou vracet a budou navazovat tam, kde skončili. Mm-hmm. Takže nám vlastně ta výuka na něco dneska navazovala, mm-hmm. proběhla dvouhodinovka a zase v další matematice vy budete vlastně zdolávat další mety a ověřovat úroveň, jednotlivé úrovně u těch žáků. Je to tak? Přesně tak. A tohle to bude, to je ta jejich režie, vlastně v jejich režii to bude, jak to budou dělat, jak si to naplánují. Povedli se nám tam i výborně ukázat kotvící aktivity. Je vidět, že žáci jsou ve vašich hodinách na to zvyklí, že jakmile dosáhnou té požadované úrovně, vyhodnotí si to s vámi, takže mají třeba volný prostor k nějakým náročnějším výzvám nebo si pomocí QR kódu zvolit jiný úkol, ale viděli jsme tam i relaxační aktivity, že třeba žákyně, která byla hotová, si vytáhla háčkování, nebo žáci pracovali s Rubikovými kostkami, nebo si zvolili i nějakou četbu, která je zajímá. Je to u vás ve výuce běžné? Taková jako závěrečná odměna na konci vyučovací hodiny? Jako u mě ve výuce to je běžné. Je to běžné, že se mi to třeba stane i v rámci výuky. On tam ten okamžik byl, kdy kluci začali skládat Rubikovou kostku. Byť třeba měli v rohu tabule napsané, co mohou dělat. Ale já jsem zjistila, že v tu chvíli prostě oni to potřebují. Jo, ale jsou zvyklí na to reagovat, když řeknu, teď už je ta chvíle, kdy zase Rubiková kostka jde bokem a dávat na mě pozor, což jsem tam, myslím, i udělala, že jsem zvedala tu ruku, oni odložili a zase se zpátky napojovali.
Takže pokud to nepůsobí rušivě na někoho dalšího, tak jim tohle to umožňuji. Řekněte mi, jaké další benefity tento způsob výuky, který uplatňujete, přináší? Tak pro mě je to ten největší benefit, že vlastně celou hodinu mi pracují všechny děti, protože gradace, diferenciace jim umožňuje napojit se na tu jejich zónu, kde zrovna jsou a kde se můžou pohybovat. Takže pracují celou hodinu. Mm-hmm. Tak já moc děkuji za to, že jste nás pozvala do své výuky a za to, že jsme ji mohli vidět. Taky děkuju.